a zajímavý původní fotrat, který vyhrují ve 20 hodin na Pardubickém náměstí vystoupením operní pěvkyně Dagmar Peckové. Den Pardubického kraje v pátek 31. května. www.pardubickykraj.cz. Nákupy v onlineshop.cz. Dny onlineshop jsou tady. Tisíce slev na tisíce. Stojíme docela daleko, takže bacha. Bacha na to. Ještě nikdy se mně nestalo, abych stál jako první, tak uvidíme. HC Verva Litvínov. Pro nejlepší nabídku jděte na www.prachárna.cz. Exkluzivní nabídka od Olfinka. Toyota Auris již za 309 900 plus DPH. A k tomu zimní pneum starma. Toyota Auris za 309 900 pouze u Olfinka, Hradce Králové a Pardubice. Více info na www.olfinka.cz. Východočeši, už tento pátek a sobotu Hradecký firmní festival na velkém náměstí. Tam je Troubelín, tam není semafor. Tam je Troubelín, dvácočko. A taky zrzavé a blonděté. Objev ten prodejnách Grossbánek. Nejširší nabídku postelí v barvách a odstínech, jaké se vám líbí. Pestrobarevné postele Kansas i s matrací nyní pořídíte jen za 14 990 Kč. A kvalitní matrace? Od 3 190 Kč. Více na Grossbánek.cz. Paliva Bernard, uhlí v Rigidy Cox, 827 28 29, www.paliva-bernard.cz. Jsme součástí.